Profesor Akademie výtvarných umění Josef Gočár patří k našim nejvýznamnějším architektům. V Hradci Králové vytvořil například stavby školského areálu na pravém břehu řeky Labe. Je to soubor architektonicky vynikajících moderních budov, symbolizující vize představitelů města o budoucnosti ve vzdělané mladé generaci. Právě se nalézáme na střeše Masarykových obecných a měšťanských škol, které postavil architekt Gočár. Byly dokončeny v letech 1927-28. Jsou součástí areálu školských staveb, které vznikly na pravém břehu řeky Labe. A tyto školy byly postaveny ve velmi moderním stylu. Budova byla postavena jako součást areálu škol na půdorysném tvaru písmene U. Její protější budova byla postavena až po druhé světové válce. Tříkřídlová dvoupatrová budova je postavena ve stylu české architektonické moderny, kombinující režné cihelné zdivo a tvrdou kontrastující omítku. Hlavním prvkem jsou horizontální sdružená okna. Tato střecha byla původně pobytovou terasou pro děti, byla vybavena nástavbou, která skrývala jak šatnu, tak i sprchu, i záchody. Na té terase měly děti cvičit, případně pobývat o přestávkách. Je potřeba si představit, že na té západní straně od školy vlastně nebyla žádná zástavba. Byli jsme na totálním okraji města, tam pokračovaly louky pevnostních kotlin a následně vlastně volná krajina nebo volná zástavba, farářství a tak dále. Ta škola je velice moderní. Učebny jsou vždycky orientovány na jižní stranu, mají velká okna, zatímco chodby jsou orientovány na stranu severní. A je lhostejné, jestli ty chodby jsou orientovány do ulice nebo do dvora. Dříve totiž se stavělo tak, že ty hlavní místnosti, jako třeba obytné místnosti nebo školní místnosti, učebny, se orientovaly do uličního prostoru, ať to byla strana příhodná, tedy třeba jižní, anebo strana severní, která nebyla úplně pro ten účel vhodná. Fasády otáčející se do veřejného prostoru jsou z režného lícového zdiva, zatímco ty fasády dvorní jsou hladké, jako jednoduché, prostě se to obrací do dvora. Ta škola byla velice moderní i z pohledu vybavení. Všechny ty místnosti, učebny měly přirozené větrání, větracími průduchy. Ty můžeme vidět na střechách, to nejsou komíny, ale jsou to větrací průduchy, protože škola měla ústřední vytápění. Budova je plná všech autentických detailů. Jsou to třeba okna, která mají originální kování. Jsou to okna takové té zajímavé konstrukce, že mají vlastně dvě křídla, aby se to dalo jako čistit. A vlastně to kování je dvojité. To se už někdy úplně nevidí. Dá se říci, že de facto na všech oknech to kování je zachováno, je to vlastně originál z té doby. Tady máme okna taky originál. Jo, tady v tomhle případě ta okna nejsou jako natíraná, jsou z nenatíraného dřeva, ale mají originál jako kování. Uvnitř jsou použity jako ušlechtilé materiály, kdy schodiště je z umělého kamene, což je materiál, který je velice odolný proti poškození schodiště, a to je oproti té budově, která byla stavěna v tom roce 1959, je žulové, takže tam došlo i k tomu materiálovému posunu. A celá ta hala schodišťová je vlastně jednoduchá, moderní, prosvětlená. Na chodbách jsou otevřené vitríny, které byly otevřené do tříd. Mají ten jeden systém, který je i ve vestavěných skříních, kdy na takový zazubený profil se potom vkládají police. Jo, tady to zakrytí zevnitř potom už není originální.
Tato tělocvična je velmi zajímavá v tom, že má dochováno původní tělocvičné nářadí, které tady je pořád jako rozmístěno z doby výstavby. Zajímavostí té tělocvičny je to, že je přímo propojena s pozemkem, takže ty, co cvičili vevnitř, mohli cvičit i současně venku. A potom ta tělocvična byla přístupná pro náhled z horního podlaží, schodby školy. Ta okna jsou provizorně zadělaná, ale vlastně umožňovala jako z galerie sledovat to cvičení, které tady probíhalo. Budova tvoří druhou část Gočárova konceptu areálu obecných a měšťanských škol. Byla postavena podle návrhu architekta Václava Rohlíčka, který citlivě respektoval Gočárův urbanistický záměr a architektonický výraz celého areálu. Zde můžeme nádherně sledovat, že na první pohled ty objekty vypadají velmi obdobně, jak se ta doba trochu proměnila. Zatímco Gočárova stavba má fasády z lícových cihel, tak zde je již použit keramický obklad, který lícové cihly imituje. Také je zde použito více umělého kamene v interiéru budovy, kde Gočár měl pravou žulu, přírodní kámen. Na první pohled ty budovy vypadají velmi obdobně, mají půdorysný tvar písmena U, ale v interiéru došlo k určitým změnám, kde do tělocvičny i do auly se vstupuje po schodišti, zatímco v té Gočárově škole se vstupovalo přímo schodby po rovině. Takže přestože obě dvě budovy neměly výtah, tak ta Gočárova byla více bezbariérová. Jsme v aule školy, nyní ta aula se využívá jako tělocvična. Aula měla z horního podlaží vlastně přístupnou galerii, je také obložena dřevem a ve srovnání s tou starší Gočárovou stavbou to obložení je daleko jako jednodušší. V té Gočárově stavbě byla krásně sezazená dýha, tady to řešení je daleko jednodušší. Oproti návrhu architekta Gočára v té starší stavbě, tady je přístup po schodišti, který vlastně to činí bariérové. Mateřskou školu v areálu Masarykových škol navrhl Josef Gočár jako první stavbu svého závěrečného období architektonické tvorby v Hradci Králové. Lze ji pokládat za opomíjený architektonický šperk, tvořící osu areálu škol. Od školních budov se jako jediná liší. Jako materiálu není použito režních cihel, ale železobeton s bílou fasádou. Do vnitřního prostoru polouzavřeného bloku škol se otevírá do všech stran otevřenou terasou. Terasa byla částečně krytá, proti nepřízní počasti částečně byla otevřená. To řešení bylo velmi jako promyšlené, protože potřeba si představit, že tady za touto školou už žádná zástavba nebyla. Vlastně všechno to byly volné prostory, louky, město tam neexistovalo. Jsme v prostorách mateřské školy, kterou stavěl architekt Gočár. Na tomto místě byla herna, existuje takový nádherný záběr, jak si tam děti hrají s těmi různými houpacími koni. V 80. letech byla přestavěna na jídelnu, a i doposavat jsou tady zachovány některé autentické prvky. V tomto prostoru, kde děti v současné době jedí, byla otevřená terasa. Ta otevřená terasa měla zábradlí, takže tyto stěny jsou potom pozdější, jsou mladší a tyto dřevěné dveře a stěny prosklené jsou vlastně originálním prvkem z doby výstavby této mateřské školy. Budova je postavena ve stylu české architektonické moderny, kombinující režné cihelné zdivo s převažujícím vertikálním členěním a tvrdou kontrastující omítkou. Provoz budovy je rozvržen do dvou křídel, která svírají pravý úhel. Objekt doplňují dvě umělecká díla. Na pylonu v centru nástupního prostoru je to bronzová socha Jana Štursy Vítěz.
a před nábřežním křídlem budovy reliéf se státním znakem od Otto Gutfreunda. Areál tvoří mimo oplocení i tělocvična s obloukovou střechou a samostatně stojící dvoupodlažní vila ředitele. Ve vstupní hale jsou dochovány originální dveře, jsou to dveře, říká si v podstatě jako lítačky, a protože to byla vstupní hala, tak skleněné výplně jsou zase z fazetovaných skel, to znamená, že to sklo je na své hraně zbroušeno a vyleštěno. Když dobře svítí sluníčko, tak k tomu tam dochází k zajímavému lomu světla. Nalézáme se v historické replice třídy v budově bývalého Rašínova státního gymnázia, nyní gymnázia Josefa Kajetána Tyla. Tato učebna je zajímavá v tom, že obsahuje repliky svítidel, které byly osazeny v této budově. Ty repliky jsou vyrobeny podle dochovaných plánů. Tato stavba Gočárova byla v tom areálu první, je charakteristická cihelným režným zdivem, které oproti těm mladším, tedy o rok mladším stavbám, je i ve dvoře. Fasáda je více plastičtější než ty stavby mladší, to znamená než ty stavby Masarykových měšťanských a obecných škol. Tělocvična měla dvě funkce, jednak pro cvičení, jednak v čele té tělocvičny je pódium, takže dalo se tady hrát nějaké divadlo nebo recitace, což bylo taky součástí tehdejší výuky na gymnáziu. Strana jižní, směřovaná tedy do dvora, tak to se dalo celá otevřít, takže mohlo být určité propojení té tělocvičny vlastně se dvorem. Jsme na střeše gymnázia Josefa Kajetána Tyla a je potřeba si uvědomit, když tato stavba byla postavena s plochými střechami, tak na té západní straně nic nestálo, žádná zástavba nestála. Ty objekty bytové s plochými střechami, ty jsou potom mladší, to jsou až 30. a 40. léta. A vlastně v okolí byly stavby, které vesměs měly střechy sklonité. A najednou tady vzniknul velice moderní areál, který takový ten historický tvar sklonité střechy najednou vůbec jako neměl. To muselo být pro obyvatele takový skoro jako kulturní šok, prostě taková moderní stavba, která se najednou na tom pravém břehu Labe objevila a potom ji následovaly další Gočárovy školy, škola, ta mateřská škola a i ta škola Masarykova, obecná a měšťanská.